chvíle u monitorů a obrazovek všem divákům internetové televize Cesty k sobě. Mým dnešním hostem je Koberec. Teda dva zástupci, řekl bych hudebně léčivého seskupení, a to je pan Petr Piňos. Ano. A pan Chmela. Petra Piňose znám dlouhá léta. V 90. letech jsem skoupil desítky jeho kazet úžasné hudby a čas se posunul a už tehdy jsem tak nějak cítil, že ta hudba je i léčivá. Lidi si ji kupovali, poslouchali, meditovali a dneska už to léčení je v realitě. Je to tak? Je to tak, ano. Mm-hmm. Čili kdybych řekl, jak člověk dojde k tomu, samozřejmě nejdřív neuvědoměle léčí, že si uvědomí, že léčí? No, já jsem si to uvědomil přes ten výsledek. To znamená, že když třeba je člověk v něčí přítomnosti a on říká, člověče, mi nějak s tebou líp a přestala mě bolet záda a přestala mě bolet noha, pak si to člověk napřed nějak nevysvětluje, že jo? Ale pak jsem byl na nějakých přednáškách o těchto věcech. Pamatuju si, že první byla od pana Zezulky, to bylo moc hezký. Tak jsem říkal, no třeba na tom něco bude. Ale na začátku jsem tomu ani nedával moc pozornost. A pak se prostě stalo, že najednou lidi to popisovali hodně výrazně, že říkali, hele, já to úplně cítím, jak to do mě jde, přestal mě bolet kotník, který jsem měl zvrtnutý a tak. Tak jsem říkal, tak něco na tom může být, nevím, že jo. No a postupně jsem se seznámil s lidmi, který s Milanem Salápkem a s dalšíma, kteří to dělali opravdu špičkovým způsobem. Takže jsem se k tomu tak přidal a bylo to hrozně fajn, protože se člověk rychle učil všechno možné a do dneška mám pocit, že se učím pořád. No oni, ti lidé, kteří poslouchali tu první desku Poselství harmonie, že jo, tak říkali, ten je napojený, jo, což je takový žargon, že ten člověk má dobrý kanál nahoru, dobré vedení. No, já jsem si to uvědomil poměrně brzy, že hudbou člověk může oslovit hodně lidí najednou, že jo. Když se chcete s někým sejít, tak vidíte jednoho, dva, třeba 5 nebo 10 lidí za den, nebo i víc, ale když je ta hudba takhle možná ploště šířit, tak ji za jeden den může poslouchat 100 lidí nebo 1000 lidí. A to je zajímavé, protože pokud si řekneme ano, ta hudba opravdu nese nějaké informace a nějaké vibrace, což se obecně ví, tak najednou si člověk říká, no tak tím se dá oslovit velké množství lidí, což je fajn. Pokud si vzpomínám, tak ty první věci byly dělané takovou zvláštní technikou, že tam byl vsunut tón léčivý, nebo který měl synchronizovat hemisféry. No, to bylo hodně zajímavé, to jsem ani nedělal já, to se dělalo v tom ve společnosti Mandala, oni ty techniky zkoumali, jak je možné pomocí vibrací a pomocí nějakých zvuků uvolňovat mysl, přeladit mozek do nějakých alfa a theta vln a tak dále. Takže to bylo moc hezký, protože ono to najednou, ta hudba dostávala ještě další rozměr. To znamená, že si člověk mohl naladit, jestli chce se dostat do nějakého lehkého uvolnění nebo hlubokého, nebo jestli chce opravdu zažít nějaké vnitřní obrazy, jako při spánku a tak. Takže v centru Mandala Milana Celápka se s tím hodně zabývali. A vždycky jako jsme to tak spolu testovali. Já jsem udělal nějakou hudbu, oni přinesli program, pak řekli, hele, tady bychom to potřebovali delší, tady kratší, ale výsledky byly hodně dobrý, takže oni si to pochvalovali a hlavně, co bylo možné, vytestovat to na hodně lidech. To znamená, že oni si ty lidi sami řekli, hele, tohle nám vyhovuje, tady toho chceme trochu víc a no, tak to bylo fajn tehdy, v těch 90. letech vlastně. Dneska na internetu, na YouTube můžeme najít hodně nahrávek a těch technik, ať je to do podvědomí nebo natvrdo programovat mozek, je hodně, že jo?
Já to zase teď tolik nesleduju. Já se snažím o tu jednak estetickou nějakou úroveň, to znamená, aby fakt tam byly nějaké hezké harmonie nebo melodie, a nebudu úplně kontrastně proti tomu, že udělám jenom jakoby zvuk, který v sobě nemá příliš hudebních prvků, aby to lidi mohli vnímat jako vibraci. To znamená, že třeba léčivou vibraci nebo nějakou vibraci, která jim pomůže se sklidnit a tak. Takže tady v tomhle případě je to tak, že ta hudba může být hodně specifická k hodně účelům. A jak jsme zmiňovali ten letající koberec, tak tam je to zase postavené na něčem úplně jiném. Tam je to na tom, že je to nějaký proud rytmu, který člověka zavede do nějakého vnitřního světa. A já musím říct, že to, jak se tím zabývám už těch, já nevím, 30 let, nebo kolik už to je, tak pořád zjišťuju, že je možný na tom pracovat dál a dál. To znamená, že my můžeme vložit nějakou informaci, když nahráváme tu hudbu, dokonce i potom, nebo při těch koncertech je možné jako nějakým způsobem posílat tu energii přes ten zvuk. To je hodně zajímavá oblast pro mě. No. Ono, mnohé přírodní národy vlastně používali ať už rytmy nebo určité tóny, buď to k léčení nebo k dovedení určitých stavů, že jo. Takže tohle zkoušíte i? Určitě, určitě. Oni se tak přirozeně dostali k tomu, že používali ty takzvané změněné stavy vědomí jakoby pro uvolnění, léčivý trans a tak dále, že jo. Takže v tom měli mnoha tisíciletou tradici. Uměli to dělat, je zajímavé, že to vzniklo po celém světě, ať už v Africe, v Indii a tak dále, že ty nahrávky opravdu fungují hodně relaxačně. A my jsme na to chviličku zapomněli v té naší době, jsme sledovali tu estetickou stránku ve vážné hudbě a tak dále, což je jako samozřejmě úžasné, ale takovou tu hlubokou léčivou transovní stránku jsme tam moc nesledovali dlouho a myslím, že teďka se k tomu zase vracíme zpátky, no trošku. No, ono se říká, že vlastně čtveroročního období, že je nejezoteričtější hudba, jo, která automaticky přivádí do stavu alfa, že jo. Čili někdy to v těch muzikantech, v těch skladatelích i je, že jo. No, je to jasné, jako když se člověk podívá na třeba hudbu Bacha, tam vidí tu složitou polyfonii, čtyř hlas, tak tam to funguje na tom principu, podle mě teda, že člověk přestane už rozumově sledovat, kam ty hlasy jdou a jakoby se odevzdá tomu proudu těch hlasů. Že jo? Když mám jednu melodii a jednoduchou harmonii, tak to dokážu sledovat. Ale když tam běží čtyři melodie proti sobě, to už musí být jako vycvičený odborník. Že jo? A nebo někdo, kdo to má daný od přírody, že to fakt dokáže všechno sledovat. Ale já si myslím, že stejně ještě navíc je to tak, že my sledujeme nějakou vesmírnou harmonii. To znamená, stejně jako dneska víme, že jsou nějaké genetické kódy, podle kterých se řídí všechno, že jo, rostliny, naše těla, všechno. Tak a je to v nějakém kódu, v nějaké harmonii. Tak si myslím, že i ta hudba je vlastně v nějakém kódu. A když je člověk schopný se na ně naladit, na hudbu, jako na ten kód nějaký, tak může přinést tu harmonii. To je můj takový pocit z toho. No, říkám, může potom být i dokonce bych řekl cílené působení na nějaké lidské orgány, nebo na orgány obecně, že vlastně, protože každý orgán má nějakou svoji rezonanci a vy hudbou můžete třeba cíleně pozbudit ledviny nebo... Určitě, no, jde to určitě. Mám kamaráda, který říká, se těší na dobu, že přijde s nějakou rýmou nebo s chřipkou do a oni řeknou, třeba tady máme kazetu 40, od toho je na to vynikající, jo, od toho Piňose, že jo, si to tam dejte. Ale já si myslím, že jde to takhle dělat, ale na mě už je to příliš specializovaná věc v tom smyslu, že já nějak věřím tomu, že to naše tělo se dokáže hodně harmonizovat samo, pokud mu dáme prostor. To znamená, že pro mě je důležité, aby ten člověk spíš naladil se na nějaký svůj hlubší pocit, na nějaké uvolnění. A potom, že stejně jako to,
když se člověk řízne, tak to tělo ví, co má dělat, že tam vznikne jizva, zahojí se to samo, že to spíš nepřekážet, jo, takže to, že hudba může pomoct lidem, aby nepřekáželi tomu léčení, to znamená přes ty složité myšlenkové procesy, které my tam nastavíme, které jsou často jako chybné nebo zavirované, nebo jak to řeknu, takže ty různé strachy a různé jako myšlenkové pochody, které už jdou mimo ten náš zdroj a mimo tu přírodu a mimo tu harmonii, tak ty je možný při té hudbě odložit. Že? To mně přijde jako zajímavý hodně. No ono, říkám, i lidský hlas může léčit, že jsou lidi, kteří svým hlasem léčí, ani nemusí zpívat. Že, takže řekl bych, je to ještě oblast hodně neprobádaná. Je. Na jednu stranu je to tady tisíce let a funguje to skvěle, že jo. A na druhé straně pořád co objevovat, mně to přijde úplně jako nekonečný proces. Stejně jako se ta hudba vyvíjí jako taková, že jo. Takže... No, jako je to ohromný potenciál, který si myslím, že lidstvo ještě teda víc využije časem, no. A ty anděle vznikly jak? To bylo náhle zhora impuls? No, je to tak, že já jsem jako zjistil, že jsem schopný, když se uvolním, tak nějak vnitřně slyším hudbu. Ještě jsem tehdy nevěděl přesně, z které sféry, co se kam jako děje, ale stačilo mi to, že přijde nějaký hodně příjemný pocit a pocit toho světla a já vlastně vnitřně zaslechnu tu vibraci, jako kdyby ta hudba už někdy byla hotová a já se jenom tak přizpůsobuju tomu, abych ji jako zachytil co nejvěrnějc. Jo? To mi tak jako přišlo, že to je jako nejblíž tohle vysvětlení tomu, ale samozřejmě to bylo i v minulosti, že se tvrdí, že třeba i Mozart a tyhle ty velikáni ty hudby, že zaslechli tu symfonii jakoby ve vteřině a pak už to jenom rozepsali, jo, je to prostě těžko, už se ho nemůžeme zeptat, ale popisuje se to takhle, že dost často skladatelé říkají, že to už je někde hotové a oni to jenom osekávají, jako když sochař má kámen a osekává zbytečný kousky, vidí tam ten cíl, vidí tam tu sochu dokonalou a jenom odstraní to, co překáží, jo, a že stejně tak jako ten muzikant vnitřně slyší tu harmonii a pak se snaží napsat nebo nahrát jako no, nějakým takovým módu. Bohužel většinou to bylo, dneska se spíš hudba vyrábí, no. Což je smutné, ale to není náš případ. No, ten, jako myslím, že opravdu, jako samozřejmě dneska už můžou i počítače složit hudbu nějak, jako generovat nějaký akordy a tak dále, ale a může to být i zajímavý, hezky a mně stejně mi přijde, že to originální tam přináší ten člověk, no. Ono dokonce dělali pokusy, jako teď vynechme to patologické v hudbě, dělali pokusy, že měli trávník a rostlinky a pouštěli různé druhy hudby a při třeba heavy metalu, tak travička uschla. Ne. A při třeba některé vážné hudby jako krásně rostla, že čili i ta příroda, která nemá ty zábrany, přijímá tu energii z té hudby, která je dobrá. Ano, to ano. Je to tak, že určitě hudba může podporovat ty rostlinné kódy a tak dále. Ale je fakt, že třeba nějaká hudba, třeba zrovna ten heavy metal, nebo ta katarzní, jak tomu řekneme, může se pomoct těm lidem třeba vytancovat nebo vybít určitě napětí. Jo? Takže pro rostlin to není vhodný, že jo? Tam toho moc tancovat nemůže, když se jich pustí. Ale někdy to pro člověka, který v sobě má hodně napětí, nějaké agrese, tak zase, když přijde tohleto uvolnění, jo, a vyjádření, tak zatím třeba se může objevit ten klid. Takže jako není to... Nevylučuje se to. No, nevylučuje. Může to být ve správný kontextu, to může být léčivé pro ty lidi taky, že jo? To je jasné. Jako říkám, hudba je buď to dobrá nebo špatná, že jo? Takže v tomto smyslu. Nicméně mnohdy právě lidé netuší, co se s nimi děje, když si pustí jako kulisu nějakou hudbu
a ta hudba může třeba působit na jejich psychiku negativně, oni se pak diví, proč jsou rozhledně, nebo i třeba zdravotně. Jo, čili ta hudba nese tu informaci, takže je dobré si vybírat, že jo? Určitě, no, jako podvědomě si člověk asi vybírá, co se mu líbí, to je naprosto jako dokonalá věc, že člověk cítí, co se mu líbí, ale může být někdy i něco, co nezachytí a prostě musí sledovat ten svůj pocit. No. Tam jde o to ještě, že jako kdyby je tam něco, co je jako venku projevený svět, to znamená ten zvuk, harmonie, melodie, ale podle mě je tam ještě asi nejlíp říct vědomí, to znamená nějaké napojení, které není přímo v té hudbě slyšet a vidět, ale nějakým způsobem se tam dostane. To je můj takový pocit, že jsem dělal různé třeba pokusy, já jsem zahrál třeba jeden tón, jenom tak jako mechanicky, a pak ten samý tón jsem zahrál s nějakým jakoby vědomým napojením, nebo jak to je, s nějakým soustředěním. A pak jsem to někomu pustil a říkal, tohle je nějaký lepší. A přitom to byl úplně stejný tón, že jo. Takže jsem si říkal, aha, tak se tam opravdu něco kóduje a vyzkoušel jsem to na víc lidech. Takže jako zvukově to vypadalo úplně stejně, ale pocitově ten jeden tón byl jiný. Takže to jsem si říkal, no tak tam je možný nějaký výzkum ještě dělat, nebo aspoň se snažit vždycky být hodně vyladěný při tom, když člověk ať už skládá tu hudbu nebo ji nahrává. A postupně jsem se dostal k tomu, že víc a víc si člověk uvědomuje ten svět, který je za tím smyslovým světem, za těma našima smyslama, jako sluch, zrak a tak dále. A najednou člověk si říká, aha, tady je nějaký ohromný svět, který vlastně my nevidíme, ale jsme nějak schopni ho vnímat. Jo? A myslím si, že to je to, co je třeba zrovna na té hudbě hodně zajímavé, že se to tam dá otisknout nějakým způsobem, nevíme vůbec jak, nebo někdo to možná už ví, já to nevím. Já jenom tak nějak jsem schopný si to ověřit potom na lidech, jako že to prostě nějak funguje. Ale jak přesně technicky, to myslím, že ještě pro nějaký výzkum. Tohleto. To už vlastně byl krok k léčení, že jo? K zázraku. No, k zázraku. No, nějak se to tak dá říct, ano, že my vlastně dneska se ukazuje, že i kvantová fyzika říká, že naším vědomím ovlivňujeme ty kvantové jevy, což samozřejmě potvrzuje spousta toho, co jsme tady říkali, že pokud to teda je vidět na té kvantové úrovni, tak samozřejmě se to pak projevuje v hmotě a tím pádem i v tom zvuku a tak dále. Že jo? Takže ten svět, který je za tím naším zrakem, je často, jak bych to řekl, tak silný, že třeba řídí ty naše procesy, ať už duševní nebo hmotné. A je to podle mě teďka jako hodně zajímavá oblast, protože ta technika, jak se vyvinula, tak bude možné to podle mě víc a víc zkoumat a víc se tomu věnovat. Takže stejně jako se v CERNu věnují prostě nějakým takovým procesům, tak podle mě to bude čím dál tím víc tenhle ten způsob. Jste tady dva, určitě to není náhoda. Jo. Takže kolega se podílí spíš na tom přenosu té léčivé energie, že? No, spíš... Co pak to mě energii? Samotnýmu zajímá, to pojmenuješ. Tu energii jsem tam schopný dát, ale on je schopný spíš řídit a dávat tam ty informace, které nějakým způsobem pomáhají těm procesům harmonizačním, které chceme dosáhnout. To bych chtělo vysvětlit podrobněji. To jsem zvědavý. Já byl taky zvědavý, jak to řekneš. Tak jako já žasnu nad tou sílou pole, když tam Petr něco, tak vidím, jak on sleduje, když já pracuju. A rozhodně, to chci říct na začátku, to spojení toho je hlavně ten zázrak. Tak jsme vyvinuli ten zázrak, ten model, a já se tam snažím
přes to, co mně bylo dáno, což je spíš načítání informačních polí a vůbec informační toky a jejich harmonizace, tak mi jako Petrovi přijde prostě ten tok kvantové energie, tak mně přijde, kde a proč to visí, kde to se zaseklo. A zaplať pánbu mě i pošlou, jak to odseknout. Čili diagnóza i postup léčení. Ano, ano. Tam mi tam přijde a snažím se to vždycky jet přes vnitřní ten chrám toho člověka, aby se na tom podíleli ty vnitřní procesy toho člověka, ta duše a ten duch. Tudíž, aby si to v podstatě ten člověk dělal sám. Jak, i tam, kam nevidí, aby si to dělal sám. Jak vnímáte, hodně lidí spojuje duše a ducha v jedno. Jak byste je popsal? No, za mě jsou to dvě úplně rozdílné věci. Duše je spíš to, s čím pracuje právě Petr. A duch je spíš to, co pracuje se mnou, abych to řekl dobrým tomu. A za mě nechci moc mluvit o duši, ačkoliv je krásný se dotýkat duší lidí. Dělá to hezký pocity, ale to je pak otázka spíš právě na něj. Takže já bych spíš asi o tom duchovi, kdyby. A za mě toto celý informační pole nás všech, nás sem daný, rozdělený do nějakých řídících celků, který mají dát smysl jak tomu všemu venku, tak zejména smysl tomu celému vevnitř. A to pak naplňují kvality, energie, toky, který spíš si myslím, že řídí ta duše a tam já jenom žasnu a sleduju a tam už se nepouštím. Ale zaplať pánbu, pouštím je to i na tu druhou stranu, abych mohl mít ty hezký pocity a uvolňovat tam ty toky, protože ten duch může jít do sféry duše, když vejde rytíř do komnaty dámy, aby jí pomohl s něčím, tak tam může, ale to vždycky neinvazivně a je to ta nejkrásnější práce, kterou můžu dělat. Pak jsou i práce, kdy se zasahuje to, co tady nebylo ještě řečený, a to slovo je síla. A to je ten archetyp asi výkonej toho ducha. Ono možná bude nejlepší tady vlastně tu teorii podpořit nějakým hezkým příkladem, kdy k vám přišel nějaký klient, případně pacient s nějakým problémem a vy jste ho z toho dostali. No, já k tomu něco možná jen tak jemně řeknu. Mě tohleto bavilo hodně už od začátku, protože to vypadalo úplně absurdně. To znamená, někdo přišel, že ho bolí hlava nebo ruka, za něk se soustředí, takzvaně si to jako načte a říká, tak si představ takového králíčka, jak běhá kolem polouce, ochutnává ten jetel, zkus prožít to, jak ho ochutnává, a pak skočí do díry. A to si představuji 20krát denně. Já říkám, no to je úplně nesmysl, že jo. Co to jako má být, že jo. To je jako, že mu králíček jako vyléčí jako tu nemoc, nebo tu bolest, že jo. No, ale ono se pak ukázalo, přišel třeba za 3 týdny a říká, ale už spím jak dudek, mám se úplně fantasticky, že jo. A ta bolest je z 50% pryč, tak jsem říkal, dobře, tak je to taková ta autosugestce a tak dále, že jo. No a Zdeněk mu třeba dal zase nový cvičení, říkal, hele, to je hezky, to se dělá pěkně a teďka zkoumej prostě, co tam, já nevím, běhá tam nějaký pes a ty ho pozoruj a co. A tak jsem to vůbec nerozuměl, proč tam nějaký zvířátka běhají, že jo. Ale postupně jsem tak jako pochopil, že přes ty zvířátka se tam pracuje právě s těma nějakýma vnitřníma programama. A že to nějak funguje, protože jinak by ty výsledky prostě nebyly, že jo. To znamená, že tam něco je. Já to do dneška teda tak jako fakt pozoruju a zkoumám. A hodně mě to baví, protože je to opravdu pokaždé úplně jiné to cvičení, což je zajímavé, že jo. A
Samozřejmě, že někdy to jde rychlejc, někdy to je pomalejš, protože, jak bych to řekl, někdo tam má těch vnitřních asi překážek hodně, tak je musí sám překonávat. Ale baví mě to, že ten člověk sám musí pracovat na tom, tak mu jenom řekne jak, že jo, co má teda dělat. Takže to není jako nic zadarmo, on ten člověk to musí odpracovat. A často je to o tom, že to třeba nejde a on třeba říká, tak kdykoliv začnu, tak hned usnu a prostě jo, nejde mu to, protože ty odpory vnitřní tam zřejmě jako, on je musí tou vůli překonat a tou představu. Takže jakoby za mě hned vždycky šla, tuhle otázku jsem měl taky, rozdíl mezi duší a duchem a hned šla za mnou ta další, říkám, co to teda ta vizualizace vlastně je. A to bych se, jestli můžu, zeptal já, protože já to, jako vím, že to má asi hodně aspektů, ale zkus na to říct něco. No. Začnu tím, jak jsem mluvil o tom smyslu, že to dává nějaký smysl, tak já bych právě použil, že to, co tam Petr ví jako nesmysl, obalamutí tu mysl, protože se ze své velikosti, ta naše veliká, moudrá mysl, s tou svojí přemoudrostí nezabývá nesmysly. A ono to hezky pouští ty toky dál, do podvědomí, do těch sfér za tou myslí. A tam se to pak můžou dít ty překonávání, přeměny, uvědomění nebo posuny. A obejdeme to, o čem tady Petr říkal v tom začátku, nemusí lidi do změněného stavu vědomí. Můžou to mít při běžném stavu vědomí, když jsou v té svojí mysli, kolikrát bohužel zakletí. Jo? Takže to je taková šalamounská cestička, která mě jednou přišla a s Petrem jsme ji tak nějak pilovali, dopilovali. A ten příklad za mě nejhezčí jsou ne ty, když přijde, že ho něco bolí a pak ho to nebolí. Mám nemoc a pak ji nemám. A to může ve finále tam být nějaká spoluúčast, plný vyléčení, nebo přišel od nás, nadechnul se heřmánkovýho čaje, těžko určit někde viníka, anebo kdo jo, za to může. Ale na mě vždycky působí nejvíc ty příklady, když člověk tím něco pochopí a přijde, že už nešlape na stejný hrábě. Hele, já už ze sebe nedělám tu oběť. Tohle jsem pochopil. A to jsou pro mě nejvzácnější příklady. Já už si nehledám stejný partnery třeba. Víš, už dokážu říct ne. A tyhle ty jsou pro mě teda ty nejvzácnější. No. Jenom teda mimochodem pro ty, kteří mají v oblibě film Matrix, že jo, tak tam vlastně na začátku Keanu Reeves dostane pokyn následuj bílého králíka, že jo, což je mimochodem symbol duše. Takže on v podstatě měl následovat svoji duši, že jo. Takže už jsme u toho králíka. Občas tam chodí i morbidnější zvířátka, i drsnější, když se musí prohrabat z nějakého bahna. Ale ona k tomu je vždycky potřeba nějaká i statečnost a i dělat nepříjemné věci. A neposuzujeme to cvičení nebo vůbec tu práci podle toho, jak to je pro člověka příjemný, ale podle toho smyslu, kam to vede. No. Nemůže být zatím totemové zvíře? To by byla otázka na moji ženu. Ta tohle dělá, ta se tímto zabývá. Někdy to s tím souhlasí, protože když u někoho ona toto témové zvíře tam našla a pak ten člověk pracoval i se mnou, tak jsme skrze třeba jiný zvířátka došli k tomu jejímu, když si vyřešila nějaký ten vnitřní proces. Takže na konci se to spojí, ale nemusí to být vždycky to témové zvíře a většinou to ani na začátku není. Protože je to stejně jenom archetyp. Tím se dostanu k odpovědi k Petrovi, co to je vizualizace. Je to takový malinko oblbnutí té mysli, kdy nenechám, aby ona něco představovala mě, ale chvíli něco představuju jí, abych já tam změnil pasivní na aktivní roli a mohl jí využít k tomu, že já začnu něco tvořit.
tak tam tvořím obrazy. A tím se dostávám do tvoření, a ne, že mnou je tvořeno. Někým. Pokud je tvořeno ze zhora, samozřejmě je to parádní, ale teď mluvím o tom, když je to manipulace a někdo mnou tvoří. Taková otázka, kdo je to vlastně umělec? Jo, jaký je rozdíl mezi obyčejným muzikantem a umělcem? No, pro mě je to rozhodně to, že právě člověk odhodí ty rozumové postupy a tak dál a je opravdu inspirován a počká se na tu inspiraci. Protože jakmile vycházím z něčeho známého, tak už jenom obrábím jakoby nějak řemeslně tu věc. A to je fajn, jako umět řemeslo je skvělý, ale můžete mít spoustu řemeslníků skvělých, který tu inspiraci prostě se na ně nenapojí. A naopak může být někdo zase krásně napojí, ale zase nemá to řemeslo, to jsem já asi, ne, já ho částečně mám, ale vidím, jak jsou někteří úplně fantastický, řemeslně zruční jiní. Takže když se to spojí, tak je to ideální. Jo? Já myslím, že jde o to, když už se člověk na tu inspiraci napojí, tak použít tak adekvátní prostředky, které nějak tak jsou po ruce. Že jo? Takže na buben hraju strašně jednoduše, na kytaru umím jako víc, to je jasný, pak se dají použít různé zvuky, samply, tam používám tak zase intuitivně, až to tam je správně, tak to tam nechám. Jo, ale je mi jasné, že existují postupy, že by to člověk udělal i rychlejc, ale tam je pak to nebezpečí, že to člověk udělá mechanicky, jo, to znamená, že zjistí, aha, po tomhle akordu se hodí tenhle a tenhle a tenhle, teď to rychle udělá, ale unikne mu, že tam mezi tím mohl být pocit tady ještě třeba jiný akord, který mi tu věc líp vyjádřil. Takže určitě zpátky k té otázce, je to určitě to naladění se a ta inspirace. Tam začíná podle mě to umění. Souhlasím, za mě jenom, já na to vždycky jdu přes ty mentální formy a jsem moc rád, že čeština je velký tunel někam, inspirační, a ono je to většinou v tom slově, pokud je to naše a to umění říká u mě nic. Já to nevyrobil, nechal jsem to od někud inspirací přijít a jenom tím řemeslem jsem to tady pro vás pracoval nebo podal. Proto pro mě umění je to, co člověkem prochází a on to tím, co umí, to, co už je u něj, tou znalostí, technikou, co převzal, podává. A ne až tak, co si vymýšlí, no. Ale dneska se tam hodně bere i ta druhá skupina. A to je právě to, že hodně lidí vidíte v ty různé soutěže, mají krásný hlas, všechno zpívají pěkně, ale nikde se neuchytí prostě. A pak třeba si člověk pustí Boba Dylana, že jo, který má chraplák a je to hudba na staletí, že jo. Takže tam je právě to je to rozdíl v tom mezi uměním a řemeslem, že to je dar z hora nějaký, schopnost přijmout z hora nějaké ty vibrace, že jo. Dneska většinou umění teda v tom mainstreamu dělají šikovní manažeři, kteří vezmou nějaký projekt a vydělávají na něm peníze. Ale i tam se najdou věci, které jsou inspirovány něčím větším, takže nejde to asi nějak jinak než pocitově, když tam někdo cítí přesah, tak to jde za mě do umění a ať si ho užije. Samozřejmě v téhle souvislosti nejde nespomenout teď, jak zemřel Karel Gott, jak někteří ezoterici popisovali vlastně jeho přínos k tomu pozitivnímu, tady v duchovnímu, že ta hudba měla sobě něco víc. Že je to samozřejmě věc názoru, já jsem teda spíš na jiné žánry, ho samozřejmě respektuju, ale je to ukázka toho, že z mého pohledu laického v tomto smyslu, nejsem umělec hudebník, že když někdo vydrží do 80, aniž by zemřel tragicky nebo se upil drogy, což bohužel většina takových těch umělců má, tak asi tam duše musela být čistá, když
dovolil, když mohl bez problémů vlastně tady fungovat do 80 let? Buď je čistá, tím má ochranu svojí čistoty, anebo za ním je někdo silný, kdo tu ochranu tou silou. Já jsem Karla Gotta poslouchal velmi rád, už od mládí, já jsem rád o písničky, jenom jsem se tak nějak s ním rozešel v určité době před pár lety, kdy se vylečil, myslím, z té první leukémie. Změnil i vizáž, ať si to každý načte sám. Já jsem si to nějak načet a šel jsem si svoji cestu a poslouchal jsem pak jinou muziku. A co pak dělal je někde, jako, kam já nechci úplně zasahovat, takže pak už jsem ho moc neposlouchal, ale každý má svobodu spolupracovat, dělat cokoliv. Ale do té doby jsem měl rád jeho písničky a jeho duši, co tady tvořila a co přinášela. No to právě mnozí třeba dodnes ctí Elvise, že jo. V podstatě, i když tento byl třeba krátce, tak mají za to, že ale tam ta duše něco musela mít, že jo, v tomto smyslu. A kdyby lidi se nad tím zamysleli, kolik z těch umělců zemřelo tragicky a mladých, tak to jsou desítky. A těch nejslavnějších, že jo. Takže někdy je to něco za něco, že jo. No nemusí to být jaký o množství. Někdo za těch 30 let prožije 3 životy. A někdo 90 let tady prohnije. No ono někdy může být možná problém v tom, že když ten člověk je opravdu velký umělec, tak je napojený a co přichází ty energie, tak mu zvedají vibrace, tím se mu samozřejmě uvolňuje spousta bloků a on nespracuje, neustojí a pak končí, že jo. Ono všechno může být douseční, každý klacek má dva konce. Někdo se na té vlně jede jako Mick Jagger, jo? Sex, rocky, rock and roll. Je tady jak dlouho, někoho to zabije první nějaká větší dávka energie z publika. Já si myslím, že nejde v podstatě to nějak paušalizovat. Nejsou dvě stejné rýmy, dvě stejné toky. A každý by si měl asi rozmyslet, jako, když jde někam hloubš, víc do větší energie, větší sláva, víc někam, tak o to musí mít víc nějaký sebekontroly, sebereflexe, aby tam zase nezvyšoval nějaký vnitřní tlak na sebe, který tam může pak napáchat nějaký nepěknosti. A za mě vždycky jako jistota je ten obyčejný, krásný život, ten bych řekl, že je vždycky jako pod ochranou. A když už člověk chce někam vyběhnout, tak hold to musí o to víc pozorovat, kontrolovat a držet ty opratě pevněji. Zkusím trošku do praktična. Vy s kobercem, s tím létajícím kobercem, jezdíte po republice, vystupujete? Občas jo, občas ne. Když to je klasická ta jejich muzikoterapie, tak ne. Když to máme spojený třeba s naší přednáškou nebo léčením, tak jo, nebo když jenom chceme být spolu, tak tam jsem. Teď jsem i zkusil hrát na reprák. To bylo velmi zajímavý. Když jsem si stoupil na reprák a zkoušel jsem tam do toho Petrova pole dávat moje pole přes reprobednu, jak to bude působit, takže jsem si spíš hrál s tímhle, neboť můzy mě obešly absolutně. Neholedbám jim, neb mi bylo jinde dostatečně dáno. No, co tak vím, tak s vámi vystupují docela slavní muzikanti, ještě navíc. Tak občas, no, máme nějaký hosty a tak, to je jasný. Je to zajímavý, no, je to, jakoby, ten princip v tom letajícím koberci je takový, že když to někdo vnitřně cítí, ty věci, tak s náma může v klidu hrát, přestože prostě kdyby byl úplně začátečník. Ale je pravda, že prostě tím, jak to není mechanická věc, že to jenom, že člověk umí nějaký rytmus, tak my máme mnohem radši, že lidi třeba, kteří nejsou žádní profesionálové, ale třeba jenom s náma chřestí, na ty chřestítka různě, tak se propojí s tou energií a to nás jako nejvíc baví. Čili není to
není to o té zvukově nějaké profesionalitě, takové té jakoby muzikantské čistě, ale je to o tom pocitu a o tom prožitku. Tak to jako, to si myslím, že je takový hlavní jakoby proud v tom, co my děláme, nebo hlavní směr. Takže je to ten společný prožitek, takže někdo na to tancuje, že jo, někdo si tam může meditovat, někdo s náma může jakoby hrát. A to je to pěkné, že jo. A jinak to hraní na reprák, já to ještě upřesním, to ne, že by bubnoval zde někdo na reprák, on prostě se soustředí tím vědomím, jenom abych to úplně, jo, že tím vědomím, aby tam dal tu energii, která je za tím zrakem. A já jsem tak někdy přemýšlel, jestli je schopný někdo to naučit, nějaké takovéhle věci. Tak jsem si říkal, že možná zkusíme nějaký jednoduchý kurzík, jestli se najdou lidi, kteří to, se to fakt naučí. Já jsem na to hodně zvědavý, jestli nějakýma cvičeníma lidi můžou dosáhnout něčeho podobného, protože myslím si, že stejně jako hudba, že se předává nějakým učením z nějakého stranažáka a tak dále, tak myslím si, že to by taky mohlo jít. Ale to ukáže až praxe, myslím, že by to mohlo jít, že se talenti najdou. Teď jsme tam měli v úterý toho malého kluka, tříletýho. To bylo neuvěřitelný. Ten možná jednou to mohl dát. Překoná všechno. To jsme koukali teda. Uvidíme, někdo sem jde dřív, později, teď se rozhodně rodí zajímavé děti. Krásná velmi duše, zajímavé. Krásná duše, no. Z celého spektra, jak ze síly, tak z něhy, z krásy, ze všeho. A teď v úterý právě u nás byli klienti s tříletým, čtyřletý kluk. A vůbec nechce mluvit, že je něco tak jako stupidního, jako naše primitivní řeč, proč se je mám učit, když můžeme si předávat tady knihovny, ne? Jako takhle myšlenkou. A tak jako on občas vyhoví rodičům a tu slabiku tam hodí pro radost. A já jsem říkal, tak se vám povím, sakra, co to je. Tak jsem koukal na něj a začal jsem se s ním povídat očima. A on, jo. A říkám, no jo, buď se musíte naučit telepatii, ale netlačte na něj, protože pro ně je to nepříjemné používat tyhle ty nástroje. On do toho neumí dát tu velkou řeč do těch malých slabik. Pro ně je to složitý, tak jenom tím jsem chtěl malinko odbočit, ale odpovědět na to, že rozhodně musí přijít, jsem si tím jistý nějaký, který, jako my jsme tu káru po někom vzali, tak někdo ji vezme určitě po nás a těšíme se na ně. Tak v podstatě namodulovat na nosný signál ty energie za rakem, že jo. Ale jinak teda já těhle případů mám hodně ve škole, že přijdou teda mladší, dívají se na mě. Doteďka jsem nepochopil, že oni vlastně přenášejí ty myšlenky. A já, chudák, si myslím, že nic neumí, no. Tak teď jsem to pochopil. No, to je jako když hrubý nástroj, jako je třeba motika, krumpáč, by měl používat třeba inženýr, ajťák třeba, no. Tak jsem mu to vůbec, proč to mám držet, no. Ale těm rodičům jsme to nějak vysvětlili, snad jsme mu i dostatečně pomohli. No, jsem moc zvědav, co z něho bude a víc avatarů sem, prosím. No, už jsme u toho praktického, že k vám přišli, jak se o vás dozvěděli, jak se o vás lidi dozví. Jo? Samozřejmě bude pod videem, bude nějaký e-mail nebo webovka. No, je to různě. Většinou je to přes nějaký kamarády, že jo, kterým jsme nějak pomohli a teď jsme si říkali, tak jako zkusíme to i víc otevřít a je to jeden z těch důvodů, proč jsme si řekli, že půjdeme víc do těch médií. Já už se 30 let tak nějak skovávám a říkal jsem si, dobře, tak jo, tak to uděláme víc. Jako přes tu hudbu mi to nikdy nevadilo, to mě jako bavilo a tyhle věci jsem dělal spíš tak jako pro nějaký kamarády a známí a tak třeba teďka. Navíc jsme to rok ladili mezi sebou. No, jasně. Vůbec rok jsme se mezi sebou ladili, jak ty dvě věci úplně z opačního vesmíru propojovat. A
Teď jsme teprve dozráli, že bychom si dokázali říct, že jsme to uměli propojit, ty dva světy. Možná je to pro mě jenom v tom, že si můžu říct, že všichni lidi jsou kamarádi a tím pádem proč jim nepomáhat, že jo? To je jasný. Ne, tak ono to ve finále může být úžasné, že napíšete, že budete mít koncert třeba v Rožnově a dopředu lidi se můžou objednat a vy s tím můžete pracovat nebo tam udělat ten kurz, že jo? Takže myslím si, že o to zájem bude, protože opravdu se rodí teď krásné duše a s velkým potenciálem, tak jen toho třeba využít, že jo? Tak. Než školství udusí. Přesně, tak my jsme tomu otevření a každý, kdo je tomu otevřen, tak to spojíme. Ale nechceme tam ani nějakou sílu z jedné strany. Myslím, že síly, které používáme, by měly být všechny zázrakové. A na ty se chceme koncentrovat. To znělo skoro jako závěrečná slova, takže ještě bych poprosil Petra Piňose o nějaké závěrečné slovo. Já většinou mlčím, když se povím něco takového. Zkusím to předat telepaticky, třeba to nějak půjde. Ale... No, to se mi líbí k tomu, to slovo uvidíme. Že ono to je zasadké, tak uvidíme, co se stane. No. No, já bych si dovolil, teda jenom jsem to zachytil, tak to divákům řeknu. A ty nejkrásnější věci stejně nemůžete říct. Slova mám předat. Takže choďte i vy do zázraků, svých hlavně, a vnímejte tam ty věci, které tady Petr posílá. Takže vám oběma moc děkuji, že jste přišli. Bylo to hodně zajímavé a myslím, že diváci se budou hodně ptát. Tak děkuji. Taky děkuji.